Snili jste někdy o elegantní koupelně v italském stylu nebo o osvěžující minimalistické severské kuchyni? Ale omezené rozpočty a dlouhé termíny rekonstrukcí vás brzdily. Nyní můžete rekonstrukci svého vysněného domova realizovat okamžitě a bez větších starostí. Naše vysoce realistické samolepky na zeď s dlaždicemi jsou kreativním řešením, které jste hledali. Díky pokročilé technologii digitálního tisku dokonale replikují přirozenou texturu a trojrozměrný lesk prémiových dlaždic. Od jemných textur cementu až po romantické květinové koláže nabízíme širokou škálu možností, které vašim stěnám vdechnou nový umělecký život. A co je nejlepší, celý proces rekonstrukce nevyžaduje žádné stěhování, prach ani hluk. Za pouhý víkend můžete osobně proměnit unavený prostor v nový život. Tyto samolepky, vyrobené z ekologického PVC, jsou nejen pevné, odolné proti opotřebení, skvrnám a nehořlavé, ale také mají bezešvý povrch, který eliminuje růst bakterií a poskytuje zdravější a bezpečnější životní prostředí pro vás a vaši rodinu. Ať už rozjasňujete kulisu svého obývacího pokoje, renovujete zastaralý nábytek nebo vylepšujete nudný pronájem, může to přinést vizuální dojem a uspokojení z luxusní renovace za zlomek ceny. Nenechte své sny čekat. Kliknutím vyberte svůj oblíbený styl a každý den proveďte malou změnu v úchvatném domově. Jednejte hned teď a odemkněte si více inspirace pro prostor a časově omezené nabídky.